kámo, můžeš něco dělat, ale jenom nečekat. Ty jenom čekáš. Dead! Oh my god, já jsem nejlepší hráč. Takže nejsem nejlepší hráč. Rozka. Ať to může. Nevadí, tady to znova. Dobrý, zvedej. Počkej, to se načítá nějak rychle, ne? Já nemůžu rybut to. To je blbka, potřebujem kartu. Fakt, jo? Ne, to. Oh můj bože. Pak tam to, co jsem zrobil. Já svém vím. Mám vyhledy. Já jsem žhář, nebo jak se tam říká. To náboje do punktu. Hej, existuje slovo žhář? A jedno míňa. Ne, míňa jsou tady. No máš tady ještě jedno. A no. Je leverka akorát. Kde jsou ti týpci tady? Však jsem všechny zahal. No ještě jsi dobrý. No jako jsem, ale no. Dobrý čistko, že jsi držko. Tady máš madrovém kovat tego. Mám, mám. Jakoby nemám náboje do emky, no úplně. Dejte si ty koláče, to dá strašně moc. Dojď mi do emky náboje. Retro, my jsme... Buď ten má. Já mám všechno, tady máte lavu. Já jsem chtěl vzít, ale mám dostat všechno. Tady jsme mohli vyhrát. Vidíš, takový landing mě baví, tohle mě baví. A ne tady jo. To tvoje lutění no, půhodinový jako ve světě. Že tě to baví, když dostala tě patám. Vole, dostal jsem instadet v tom baráku, dal jsem jenom. Já mám, že jsem tam dostal, měl totální p***y tupče. A proč měl totální p***y, to nemusím chtít? Můžu přejet tu svini? Jak nemůžeš lutit, když je to dostala jediná věc, kterou děláš na streamech? Bebebebebe. Proč oni dobrý, já si zabijat nebudu. Ale ty máš jako full nábojů, to ti... Já mám všechno, že... Já mám i bazooku, vole. Tak tohle mě baví se dívat na to, jak je retro a retro. AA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 A Jsem dead. Pojď, jde mu pomoct, to je 22. To mě nehytní tu To co mi dal? Dostal zapada. Chcem dát. Kde on je spadl do boxu? Ha! Ha! Dávej si bazooku. Co? Motlej. Prosím. Nice. Máte nějaký něco? Jo, mám všechno, no. Pojď za mnou, pojď za mnou, pojď za mnou. Nok. Jak na třetí? Zlatý skar. Něco zvláně bude. Tady je pod námi. Co? Roll. Já mám matro, k***a. Break jenom. Čamočo. Sub za rara. Čamočo. Čamočo. Je cakni. Nemám, to mám. Je. Double. Dun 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 dun. No a free. Kill check retro, kill check. To jsou, máme stejně killu. No takže a? Pos, takže pohle z Buzmanda. To vadí? Jo. Nemáte stejně, nemůžete mít stejně. Můžem, no. Ne, máme 8 killů hromady a já mám 1. No, máme 9. Tak já tam bolí. Já jsem byl dvakrát mrtvý, to není fér. Nevadí. To není fér, no. Protože tě musíme furt zvedat. Pau, trej se. Dobrý retro, to jak řídíš, ty nikoho nehledáš schválně. Týbek, vidím. Dvaj ty. Na hit. Mám jít, má dostat minus 50 polem ještě. Kde je? Tady, utíká. Dostat minus 50 polem. A má doslova jedno. To je zbílý. Jo, přesně. No na kill za 6. Proč jsem nešejknuli, vy tupci? Kámo, mohli jsme ho šejknout, ale. A proč jsme ho nešejknuli? Já nevím.
Bůh nám to vysvětlil. Kado, co děláš? Ne! A to je buchu. Mě blokuje prostě Vortek nebo kdo do k***i. Retro tě bloknul. To nevím, to už se nepamatuju. A proč to řešíš teď? Nevím Retro, tak bys třeba na chvilku zavřel držku, vila. Nevím, to kdyby na... U mě. Já hořím. Halo! Retro, já dám. Ne, nejsem, oni jsou hořím. Ale taky že jo. Dělej, oni odjíždí do k***y. Co to je za k***y jako? Prochlá minut pade? Mádi, to je rebootli. Ano, rebootl, toho tady. Tam mají peti. Tady. Pata se dám krekaj na tebe. Yeah. What? No ty to viděl, kámo. Ty zajímá hlavu, ne? On má v pase. Dosal. Rejšil. Au. Au, co je? Zlatej spas, co? Zase nejhorší hráč ho má. Mě střílej nějaký p***k na 1000 metrů. Odkud? Au, co je? Počkej, mě stříleli z někama. Tam, pojď tak. Tak kde je pet? Haló? Co jsi udělal? Kde jsou? Haló? O mě přijde, vole. A mě někdo střílí přímo z toho, ze svety. Ježíš p***. Jo. Oni jsou nahoře, ale. No, jeden je na hit. Doufám, že je to tenhle. No, ten ano. Oni to uletě. 49. Krek, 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 vrtiku. Nice. On je sebe. On má 90, to je na páčkách prostě. Krek, bílý, knock. Ježíš, ať mi ho bílý. Pode mnou někde. Vrtiku, na mojí mrtvole máš zlatýho spasa. Než píču. To je on je na páčkách, ten kokot. On prostě uteče. Krek, hlava. Nice. Kde? Letí do spustu. Má 10, má. Hit. Má jedno hápko. That. Nice. Vem tam toho spase, Vartiku. Však ho byl fialový jenom. No je zlat, tak on ho měl, že jo, toho spase. Nem. Vartiku, vem mi toho spase, on byl zlatej. Já ho tam neviděl. Ať ho nevezme buzmen, tady je na zemi. Aha, to je. On ho vezme ten kit, po s***nej. Ježiš. Aaaa, ne! Dělej! Aaaa, jo! Ne, koko se. Líp to nešlo, sorry. Na vrch, dáj vrch. Aaaa! Čau. Ne! On teď cípne. Ty koko! Dobrý. Malem. Nebo jo, no. Dále riskuju stýpek docela. Hej, čau kapci. Jako Vrteku se no. Š***, vole. No je, no. On si dal bazooku, on už nemá málo. Nice, hezky. Čo? Už je co dělat, vole. On ten, ten jeden pednul, on ten jeden pednul, ne. Podívej na Buzmenda, co dělá, ne. Nice. Nice. Stojíš tu na místě. Jeden. To je last. No to dělej. Tak loh, skapáš na tu zónu. Já to nechci lůznout. Kámo, jestli to lůzneš. Jsi styč. No jako jo, doslova jo. On já budu hrát jak... Kámo, běžel hunt, no budu zkušovat. On spadnul hned noob. Oni jsou slabí, já mám pocit, on má bazuku taky, ale kámo. Nemá, ten jeho teammate měl. Ne, všichni měli držku. Neměli. To by vzali jako všichni bazuku. Nevím, ale mají, vole. Ty dostaneš jak svině. Já dostanu. On tě, ale on tě nějak úplně hustě. On tě, on už jen tebou. Dostaneš bídu jak svin. Jak nemáš matrošek, máš? 700. Dojen. Tak najdu, no.
Kámo, můžeš něco dělat a nejenom nečekat. Ty jenom čekáš. Teď čekej. Jo, ty k***. A jako dostával jsem jak svině, no.